Tak samozřejmě bylo to náročné, protože jsme ve velkém objemu tréninkovém a teďka už dá se říct, že jsme druhý týden na ledě a pořád to trénujeme dvoufázově a do toho různý posilovny, takže je toho dost a je to přece jenom příprava, ale bylo vidět, že Liberec je ty sezóny dobře, nebo asi bude taky dobře připravený, protože to byl těžký soupeř a bylo to vyrovnaný a my jsme byli trošku šťastnější a o ten gol jsme vyhráli, za což jsme rádi. Oni samozřejmě taky jsou v nějaké přípravě, v nějakém objemu tréninkovém a hráli důrazně, tak Liberec není to náhodou, že poslední roky nechybí semifinále, skoro po každý, nebo finále té extraligy a taky mají tam, dá se říct, že hráli skoro v kompletním složení a mají tam taky zkušený hráč, takže jak jsem říkal, bylo to pro nás hodně těžké utkání a jak jsem říkal, my jsme rádi, že jsme vyhráli a samozřejmě je to příprava, ale pro ten tým, pro ten nový tým speciálně, jako jsme my, tak každá ta výhra nás posouvá zase dál. Hráli jste před vyprodanou Sviánskou arénou, jak jste vnímal atmosféru? Jo, tak výborný, tak hrál jsem na malinkém stadionu nebo na malinkém, který bylo asi 1500 lidí, takže ta atmosféra byla výborná, je vidět, že opravdu Liberec tady má tu základnu fanoušku obrovskou, což je obrovská výhoda a já jsem si to užíval, ten zápas samozřejmě, že všichni ostatní kluci. To kapitánský čečko, samozřejmě to je to krásný, ale těch lídrů je tady daleko víc a já si myslím, že ten tým se teprve teďka buduje a že by bylo špatný, kdyby jenom jeden, dva, protože zapotřebí je to úplně nový tým, všechno si sedá, jsou tady mladí kluci, nadějný, jsou tady kluci z ciziny, kteří taky poprvé vyzkoušeli evropský hokej, takže všechno si musí sednout a je zapotřebí, aby opravdu ty zkušenější trošku a starší hráči, aby to vzali za svý a prostě tomu týmu pomohli co nejvíc.